Ale mi se to pro vás málo, podle mě. Jeli jsme sem vyhrát, to v první řadě. Po první půli si myslím, že jsme zaslouženě vedli, ale jakmile dáme gola, tak zbytečně zalejzáme a soupeře necháváme moc prostoru a soupeř nás zase potrestal. No. Je to mrzutý, že to je ze standardky navíc? Tak, že my jsme taky dali gola ze standardky, hodně gólů padá po standardkách. Já myslím, že mrzí spíš to, že my jsme každý zápas vedli a v podstatě jsme dotáhli do vítězného konce jenom jeden. Čím to bylo ten konec, že nebyl nějaký ideální nebo? Tak já myslím, že už to nebyl konec, že to byla celá druhá půle, když jsme hráli špatně, hrozně jsme zalejzali a nechávali jsme soupeři hodně prostoru. A ono i v tom počasí, já musím přiznat, že mi taky docházely síly, že už to bylo nahoru dolů. Tomáš, jak si řekl, že vlastně vedete, máte pod kontrolou a pak ztrácíte? My se o tom bavíme vlastně po každém zápase, že jo? Že jakmile vedeme, tak zbytečně, já nevím, čím to, že prostě jestli máme v hlavě, že vedeme, chceme bránit, nevím, nám jako jedině za ten zápas s Teplicema, že jo, vedli jsme 2-0 a vlítli jsme do druhého poločasu, dali hned na 3-0, tak to byl klidný zápas, ale já nevím, co to prostě je s náma, že po tom, když vedeme, tak zbytečně zalezáme. Tak určitě to mrzí, že jo, zvlášť, když třeba vím, že přesnej takovýhle gol padnul v pátek Jihlava Olomouc, že jo, kdy toho rozhodčí pustil, tady to bohužel zvednul nesmyslně.